Tak schválně. Vážení zákazníku, za okamžik budete přepojeni na našeho pracovníka. Snad mi někdo poradí. Je to dost nahlas, ne, ale... Dobrý den, Petr Hofman. Prosím vás, jsem tady u cedule, potřebujete poradit. Já bych chtěl poradit, jestli nevíte, co dneska večer, kam se dá zajít do Hradci, nebo... potřebujete poradit, stiskněte toto tlačítko. Paní přijde. Jsem zvědavý, jestli nám poradí. Třeba je radu s načatým mečerem. Dobrý den, říkaj, to jsme ještě nikdy neviděli, že to musíme zkusit. No, já jsem tak ještě nikdy viděla, že není odsad nikdo. My tady hlumáme, co budeme večer dělat. Nevíme, jestli je do Prahy, nebo jestli něco ogrilovat.